Dobová hudba a nablízkaná historická auta. Tak to vypadalo v sobotu 5. května před zámkem Vlšné. Toto máme jako už 18. ročník jízdy historických vozidel veteráni Valašském. Jezdíme to od roku 1974. Výstava historických vozidel a motorek potěšila všechny milovníky motorismu. Bylo se skutečně na co dívat. Máme tady takovou škálu těch účastníků, počínaje Spartaky, Feliciemi, těch novějších vozů jsou tady Mercedesy, motorka je tady jedna ze Sajdou Bavorák, ten je ještě předválečný, to je taky dost historicky cené. Jiří Janošek z Českého Těšína se náročnému koníčku věnuje už řadu let. 16 roků, 3,5 roku práce a zbytek závody po celé Evropě a je radost tím jezdit s tím autíčkem. Jeho zelený nablízkaný krasavec budil zaslouženou pozornost. Je to model MG, neboli Morris Garage, typ A z roku 1955, závodní provedení. Motor má 1,8, 4 karburátory, neboli 2 dvojité a 129 koníků. Já jsem byl teďka na závodech v Budapešti, tak jsem mu nestačil umít, takže takhle to vypadá. Údržba a opravy historických vozů si vyžádají spoustu času. Je to anglický vůz z roku 78. Rekonstrukce trvala zhruba 3 roky. Je to dovežený vůz přímo z Anglie. No a je to vlastně takový koníček pro večery, aby člověk nemusel sedět zrovna u televize a čím bavit. K vidění byly také motocykly slavných značek nebo třeba historická sanitka, kterou přivezl sběratel z Ostravy. Akci navštívilo přes 600 diváků a zejména děti ocenili možnost si interiér vozidel osobně vyzkoušet. Motoristé si při dvouhodinové přestávce prohlédli zrekonstruovaný zámek, připraveny byly rovněž ukázky rukodělných prací. Krátce po 13. hodině se účastníci jízdy Valašskem vydali zpět do Rožnova pod Radhoštěm.